Tady taky vítám. Kdo se neznáme, si tak Honza Bednařík a občas tady něco takhle říkám. A dneska jsem si vlastně připravil přednášku o programovacím jazyku Python, který my vlastně tady používáme. Já osobně už v něm programuju asi 6 let zhruba. Většinu z toho jako full time, takže a předtím jsem programoval jako ve všem možným, třeba v PHPčku asi 10 let a už prostě od assembleru až po nějaký vyšší jazyky ve všem možným, ale ten Python je pro mě taková jako srdcovka, že to je prostě jazyk, který mi sedí a myslím si, že je dobrý a že by prostě mohl se líbit i vám, jo, že já v něm dělám, Michal v něm dělá taky a plus ještě spousta kluků, co třeba chodí na Tkalce a dneska tady nejsou. Takže bych vám chtěl představit a třeba se vám bude líbit a třeba na dalších Tkalcích nebo tak bychom se na to třeba navázali nějakým tématem o Pythonu víc jako do podrobností, že tohle bude takový jako seznámení, trošku takový průlet, ale uvidíme prostě, jestli se to bude líbit a jaký bude ohlas a mohli bychom se třeba někdy podívat právě na nějaké podrobnosti, jak se nějaké věci konkrétně řeší a třeba jak se dělají weby v Pythonu a takové věci. Takže vlastně otázka vlastně, proč by vás měl Python zajímat. Vlastně já jsem nad tím přemýšlel, proč vlastně já jsem přešel na Python, nebo proč, když jsem objevil Python, tak proč mě jako vyhovoval. A nedávno jsem tady narazil na jeden tweet, kde vlastně ten Borec, co to tweetoval, tak říkal, že vlastně má dojem, že programátoři stráví prvních 5 let vlastně tím, že dělají ty věci strašně komplexně a složitě a tak a zbytek života se učí dělat věci jednoduše a pro mě vlastně ten Python je ta cesta, jak dělat věci jednoduše. Takže taky prostě, když jsem začínal, tak prostě jsem programoval takým stylem, když jsem za týden rozuměl pořádně tomu, co jsem vymyslel a bylo to prostě takový jako dlouhodobě neudržitelný, ale potom i s pomocí Pythonu jsem se naučil ty věci dělat jako jednoduše a řešit ty věci jednoduše a Python mi dal vlastně jako nástroje, nebo vlastně jak dělat komplikované věci jednoduše a efektivně, takže to může být taková motivace, proč vlastně se o Python zajímat a proč neodejít teďka poslouchat dál. Vlastně ta filozofie Python, nebo proč vznikl, je, že vlastně má důraz na snadnou čitelnost toho kódu, no, že ty zdrojové kódy vlastně jsou určený pro lidi a ne jako pro počítače nebo ty kompilátory a překladače. A zároveň vlastně platí to, že ty zdrojové kódy se častěji čtou než píšou, že když něco programujete, tak stejně většinu času při programování trávíte tím, že ty kódy čtete, nebo čtete nějaký jiný kódy, co psal někdo jiný. A ta čitelnost prostě je důležitá. A vlastně s tím ten jazyk byl navržen, aby se snadno četl. A zároveň navržen tak, aby vlastně se v něm dalo jako rychle programovat, aby ta produktivita byla jako vysoká. Na rozdíl, on to vznikalo někdy před víc než 20 lety, ten jazyk, takže v té době vlastně ani třeba Java neexistovala, nebo C Sharp, nebo tyhle jazyky. A taková ta klasika byl prostě C, C++, a ve kterých prostě ten vývoj prostě není tak rychlej, takže ten Python vlastně vznikal taky proto, aby se dali ty věci jako řešit jednodušeji a rychleji. A důležitý aspekt je, že vlastně že se dá snadno rozšířovat nějaký knihovny a napojovat vlastně na existující programy, že když prostě chcete, máte nějakou obrovskou firmu, která má prostě tam nějaký tisíce řádků nějakých zdrojových kódů, ve všem možným třeba nějakým C, třeba C++, nebo vlastně v čemkoliv, tak a chcete třeba se posunout dál, nebo chcete, aby ta firma vlastně jako přešla třeba na ten Python nebo nějaký jiný jazyk, tak je potřeba, aby prostě ten přechod byl hladký a ten Python vlastně je dělaný s tím záměrem, aby prostě vždycky se dal snadno rozšiřovat a napojovat vlastně na ty existující programy třeba přes nějaký C-čkový knihovny nebo nějaký takový binding, že prostě ten Python sám o sobě on je takový, dalo by se říct, lepidlo,
nad C-čkovýma knihovnama, že většina věcí v Pythonu jsou vlastně C-čkový knihovny a ten Python tomu dává jenom takový vysokourovňový rozhraní a když pokud máte nějaký existující program v čemkoliv, kýmkoliv jazyce a dokážete z něho udělat jako nějakou knihovnu s C-čkovou, tak, nebo s C-čkovým bindingem, tak se dá potom dostat do Pythonu a to je vlastně taky důvod, proč třeba Python se ho jako hodně rozšířil, no, že prostě firmy nemuseli zahazovat to, co měli hotový, ale mohli plynule v tom pokračovat s tím, že vlastně tomu přidali ten Python. Že vlastně tady jsou nějaký fakta, že první release byl v roce 91, což je vlastně 23 let zpátky. To je jako docela, aby se říct, starý jazyk a v praxi jako osvědčený. Vlastně autor Guido van Rossum vlastně ten jazyk navrhl a zkrátka BDF znamená, že vlastně Benevolent Dictator for Life, že vlastně taky jako benevolentní diktátor, který na ten jazyk dohlíží, že vlastně ten jazyk se vyvíjí stále, ale a jsou tam různý jako různí lidi mají jako různé požadavky, co by v tom jazyce chtěli a tak. A Guido vlastně tam má takovou jako právo veta, že on vlastně může jako rozhodnout, pokud ta komunita je třeba nejednotná, co by tam chtěli, tak on prostě rozhoduje, co v tom jazyce bude a co ne a udržuje tam nějaký ten první záměr, nějakou čistotu prostě, aby ten jazyk prostě se vyvíjal nějakým jako rozumným směrem. A je ten jazyk vlastně vysokourovňovej, je interpretovaný, s tím, že ale se kompiluje do bytecodu a jsou nějaký interpretery, co mají třeba just-in-time compiler. A má dynamické typování a zároveň je vlastně silně typovaný, si za chvíli ukážem, co znamená. A vlastně umožňuje psat ty programy objektově, imperativně i funkcionálně. Vlastně, že v tom funkcionálním prostě má jenom nějaký základy, ale je to tak jako, že vlastně, když řešíte různý problémy, tak když můžete programovat jenom objektově, tak to prostě nemusí sedět na všechno, nebo prostě na všechny problémy, co chcete řešit. Že něco je lepší, efektivnější řešit třeba jako operativním programováním nebo funkcionálním a ten Python právě umožňuje zvolit na ten konkrétní problém to vhodné efektivní řešení. A potom vlastně umožňuje vlastně takhle, jako, když se člověk jako naučí do celé té šíře, tak vlastně řešit ty věci fakt jako efektivně. A má různý jako krčilý featurey z toho objektového hlediska, vlastně, že tam nějaký typování stylem ducktyping a closury, možná reflexy, nějaké takové věci, což pokud nevíte, co znamenají, tak to nevadí, ale... A vlastně, dozvíme se tam, co znamená. Jako já jako pochybuji o každé z nich. Já ducktyping vůbec jako nevím, co znamená. Použijem si to, jako, to rozumím, reflexy, to už jsem se vždy si ptal. Ducktyping znamená, že tak trochu dovíme. Já tady mám připravenou nějakou ukázku. Tak jestli to máš nejlepší ukázka. Tak jo, já mám třeba tady k tomuhle. Myslím tím, že ten Python je vlastně interpretovaný jazyk, tak vy ať už vlastně ve Windows, nebo můžete si ve Windows pustit jako interaktivní ten překladáč nebo konzoli, interpret, nebo i když tam máte nějaký Python, kde si pustíte konzoli nebo jako samostatně, nebo v Linuxu, nebo na Macu si pustíte Python a teďka já tady vlastně můžu psat nějaký jako příkazy v tom jazyce, ten druhý a on mi vlastně to vyhodnotí, takže to můžu použít vlastně takhle jako nějakou kalkulačku. A třeba ten ducktyping znamená to, že vlastně mám v tom Pythonu všechno jsou objekty a když jsou objekty jako různého typu, že máte třeba integer a float, tak oni jako normálně jako se nedají moc míchat, že většinou v tom objektovém programování prostě pracujete s objektama jednoho typu, jenom s integerama a nebo třeba s těma floatama, ale když tady budu mít vlastně jednička je třeba jako integer a budu chtít sečíst třeba s nějakým
floatem, což třeba 2,5, tak, tak se mi to povede. A to je kvůli tomu, že oba dva ty objekty se chovají jako číslo. Jo, že když je to jiný typ, tak, tak vlastně funguje tam nějak polymorfismus, že obojí se to chová číslo, tak to jde sčítat. Ale nejde třeba udělat to, že bych si četl jedničku a řetězec. Jo, že tady na mě ten Python zařve. To je škoda, to v JavaScriptu jde. Tak. Ale právě to, že to je takový prostě strašně náchylný na chyby a tady prostě, když se v tom Pythonu pokusím udělat něco, co je jako blbost, tak mě jako klepne přes prsty. A nebo ne, klepne přes prsty, ale vyhodí nějakou pěknou výjimku. A vede mě vlastně k tomu, abych jako aby to tam jako fungovalo jako logicky, protože s tou jedničkou a trojkou vlastně by nevěděl, co má dělat, jestli má jedničku přetypovat na string a pak se číst jako stringy, nebo trojku přetypovat na číslo a se číst jako čísla. Takže místo toho, aby prostě nějak odhadoval, co s tím má udělat, tak to prostě vyhodí výjimku. Bo nemá to definované, to sčítání pro takhle různé tyhle typy. A to je jeden jako z aspektů toho ducktypingu, že i když to jsou, jo, že když to je ten integer a float, i když to jsou vlastně jiný typy, tak a u toho ducktypingu to tam je nějaká ta historka, ne? Okolo toho, jakože no, když to kváká jako kačená, tak je to kačená. Něco v tom smyslu. Jakože tam je to mínilo tak, že tak třeba já nevím, máš nějak, tak jako, nad něčím můžeš iterovat třeba. Jo? No, iteruješ třeba nad nějakým seznamem. A můžeš prostě procházet každý všechny ty prvky a něco s nima dělat. Jo. Ale jako v Pythonu nemusíš jako mu dát vždycky jenom seznam na to, aby nad tím iteroval. Ty můžeš si udělat nějaký svůj objekt, tak když definuješ takové ty iterační nějaké metody, tak ono se potom z něčku to jeví, jakože on umí i tohle. A to je právě ono, jakože třeba ten ducktyping je hodně zmiňovaný u toho, když testuješ nějakou proměnou, jakého je typu. No. Tak klasicky dáš nějaký, já nevím, type of, a v závorkách dáš tu proměnou, a pak testuješ, že to je string, tak udělej něco, když je to int, udělej něco, když je to list, udělej něco jiného. Ale u ducktypingu tohoto se nedělá. Tam se jenom otestuje, jestli můžu to iterovat, a je ti jako jedno, co to je. Že iterovat můžeš nad seznamem, nad řetězcem, prostě nad slovníkem. Bo teď se prostě věří jako je to jako číslo, ale je to taky číslo, obě dvě jsou čísla, tak to jde se číst. Jo, no prostě hrušky, jabka, oboje ovoce, že jo. Jo, přesně tak. Je jako, že se řeší, jako, jak se to chová, no. A to fakt bylo s tou kačenou, jakože tam byla nějaká ta storka. Prostě pokud se to jeví, že by to mohlo zvládnout, tak pojďme do toho, a když ne, tak to spadne prostě na nějaké výjimce. Jasně. Vlastně jeden z důležitých věcí na tom jazyku je to, že se říká batteries included. A že vlastně obsahuje už jako hotové věci, co se dají použít. Že on má vlastně rozsáhlou základní knihovnu, kde je spousta jako modulů a knihoven, co se dají použít rovnou. Potom k tomu vlastně za těch více jak 20 let vznikly desítky tisíc dalších knihoven open source, které můžete vlastně použít. A že vy, když něco programujete to v tom Pythonu, tak většina věcí prostě je tam už vyřešená, že vy jenom si najdete správnou knihovnu, pak to slepíte dohromady. A máte to, jo, že ta produktivita je velká, že to prostě není takový jazyk, kde byste si všechno museli dělat sami, ale fakt jako ta komunita kolem toho je obrovská a na většinu věcí už existuje tam nějaké hotové řešení. Takže to prostě jen spojit dohromady v tom vašem programu, jak to potřebujete zrovna. A snadno se rozšiřuje knihovnami vlastně v C a C++, což je tam právě taky jako důležitý, že často je to tak, že prostě máte nějaký program, který jako funguje dobře, ale je tam prostě nějaká kritická část, nějaký třeba výpočet, který je pomalej, jo, že tím, že ten Python je vlastně vysokoúrovňový jazyk a všechno jsou tam objekty a tak prostě není úplně efektivní na nějaký fakt velmi náročný matematický výpočty, ale je to o tom, že prostě na tyhle věci, co jsou jako náročné, tak buď existují jako právě knihovny, co jsou napsané v C-čku a nabindované do toho Pythonu, nebo si sami jasně napíšete ten algoritmus třeba v C-čku a jenom vlastně ten kousek toho programu vlastně změníte a použijíte C-čkové knihovny a získáte tím prostě parádní rychlost. A že nemusíte vlastně celý kód mít napsaný třeba v C-čku nebo v C++, prostě celý program, ale jenom prostě určitý ty kritické prvky. A tím, že vlastně to píšete ten zbytek v tom Pythonu, tak to naprogramujete mnohem rychlejc.
populární, no, že vlastně Python, že taky interpretovaný, tak funguje všude, že ty interpretery jsou vlastně pro jakýkoliv prostředí, včetně jako mobilů. Vlastně má balíčkovací systém na ty knihovny, tu PyPy. Něco, jak znáte třeba z Node.js, NPM nebo z Ruby, Gemi, tak všechno vlastně podobné jako to PyPy, kde tam jedním příkazem si doinstalujete prostě knihovnu, co potřebujete. A umožňuje vlastně práci ve virtuálním prostředí, si nástroje VirtualEnv, což znamená to, že vlastně ty knihovny, co jsou, tak oni mají jako různý verze a tak, a vy, když děláte na jednom projektu, tak potřebujete mít tam nějaký verze nějakého softwaru a na jiném projektu potřebujete mít zase jinačí. A když to všechno nainstalujete jako do jednoho počítače, tak se vám to bije, ale ten VirtualEnv vám umožní vlastně mít prostředí pro každý ten projekt samostatný, a což je taky jako důležitý pro ten vývoj. A že prostě můžete mít na počítači různé verze Pythonu a v každém jako různé verze těch knihoven a pro konkrétní projekt mít to, co potřebujete. Tady už vlastně ukázka trošku syntaxe toho Pythonu, že vlastně on je to podobně jako C-čko, akorát se nepíšou středníky, složený závorky a tak, takové věci, co tam jako, když nejsou jako nutný pro ten překladač a nejsou jako nutný pro ty lidi, co to čtou, ale že tam důležitá ta čitelnost vlastně pro lidi a ne jako pro ten překladač nebo kompilátor nebo něco. Takže vlastně jsou tam vypuštěny ty středníky na konci řádků, protože stejně obvykle nikdo nepíše víc příkazů jako na jeden řádek, aby tam potřebovali ty středníky používat. Stejně tak se nepoužívají ty složené závorky a bloky kódu definuje odsazení. Takže zase, když stejně dodržujete nějaký styl psaní kódu, tak odsazujete. A když odsazujete, tak nepotřebujete ty složené závorky na ty bloky, nebo nejsou potřeba nějaký endy a tak na končení bloku. Jo, že ten kompilátor nebo interpret, on si s tím prostě poradí jenom na základě toho odsazení a tím pádem ten kód je jako kratší, jednodušší. A potom vlastně existuje doporučení vlastně k psaní toho kódu, který je dokumentu PEP 8, to je vlastně nalinkovaný, takže potom z prezentace se můžete potom na to podívat, kde vlastně se definuje, jako, jak má být odsazení a jakým způsobem se popisují, jakým způsobem se nazývají proměny a třídy a tak dále, jak se píšou dokumentační linky. Ano, právě na tom Pythonu je dobrý to, že vlastně ta komunita nebo dívá většina těch lidí to dodržuje, to doporučení, a tím pádem vy, když prostě se podíváte na nějaký kód někoho jiného, třeba nějakou knihovnu na GitHubu nebo někde prostě, tak ono to všechno vypadá stejně a snadno se to čte. Takže tím, že všichni jsou nuceni dodržovat třeba to odsazení, tak prostě každý ten kód je pěkně odsazený a tím, že vlastně Python jedna z těch jeho hlavních myšlenek je to, že všechny věci by jako se měli dělat jenom jedním způsobem, nebo měl by být jenom jeden způsob, jak to udělat. A když jenom jeden způsob, tak to všichni dělají stejně a potom vlastně je to snadno přenositelný mezi různýma lidma a tak. Takže když máte nějaký ty třeba C-čkovou syntaxi, a když je to jakýmkoliv jazyce, tak vlastně tam si to každý může poskládat, jak chce. A jedna firma má takový styl psaní, druhá firma má takový, a když přicházíte, nebo tak prostě je to různý. No, v tom Pythonu je to všechno stejný nebo víceméně hodně stejný, což je vlastně jeho výhoda taky. Tak už vím, proč Michal odsazuje CoffeeScript 4 mezi. Hej, a ten Feb, on to víš, to je ta zkrátku? To je Python nějaký paper? Python Enhanced Proposal, to je něco jako ty pepy, to jsou vlastně Python, když se domluví nějaká nová feature, tak se vlastně píše do těch pepů, to jsou takové dokumentace tomu, co se jako dosadlo, že tom kódu třeba bude implementovat, v tom Pythonu bude implementovaný a dokumentuje to tyhle různé věci. To je takové jakoby strohý popis toho, co tam jako má být nebo bude, a teď aktuálně to jsou nějaké čísla stovky tisíce, ne? Jsou vždycky pep a nějaké číslo. No, nějaký a třeba teď jako se diskutuje nějaký nový operátor, ampersand, jako jak se bude chovat, tak je zase dokument PEP, pomočka nějaké prostě house numero. A to je to, no. Vlastně tady je popsaný nějak
vlastně něco o tom, jak se to má vlastně psát ten kód, nebo o tom dokumentu a tady potom, vlastně, jak se má zalampovat třeba. A tohle je třeba dokument, který popisuje jako jak ten styl, jak, no. jak to psát. Ale jsou dokumenty, které popisují vyloženě, jako co v tom jazyce se změní za půl roku, jako, nebo jaká radantní změna bude od další verze. A vždycky se to nějak prodiskutovává a vznikne z toho tenhle ten dokument a podle něho se to nějak implementuje. Teďka přeskočím. A teďka myslím, že vlastně trošku zase do toho jazyk. Já si to jenom ještě. Potom vlastně Python existuje. Kromě toho vlastně, jak jsem pozval ten konzový ten interpret, tak takový jako docela hlubý a primitivní. A není to úplně třeba jako příjemný k tomu něco dělat. A existuje projekt iPython, který vlastně ten, má takový ten interpret trochu šikovnější, že když má nějaký objekt, tak mi to třeba i napovídá, jaký má vlastně metody nebo vlastnosti a tak dále. A je takový rozšířenější a má verzi 4. To musím říct pro vědeckou práci. Je to jako notebook. Což je takový jako online nástroj, kde já můžu vlastně zadávat nějaký příkazy toho Python zase. A přímo si jako vyhodnotit takhle onlineově a pak je zase editovat. Je to třeba používají strašně moc věcí, nebo Python je hodně rozšířený v nějaké vědecké komunitě. Tím, že oni vlastně takhle píšou ty notebooky, můžou si to vystavit online a mají tam jako přímo po toho Python, s tím, že tady se tam používá třeba grafy a tak. A takové věci prostě vizualizace. A já tam můžu takhle jednoduše hlásnout ten kód, pustit ho. Takže a vlastně teďka tu přednášku asi budu v tom hodně ukazovat nějaké věci. Co se týče proměnných v Pythonu, tak v Pythonu vlastně nejsou jako klasický proměnný a všechno jsou jenom pojmenované odkazy a objekty. Takže v Pythonu všechno jsou objekty, třeba nějaké čísla, jako jednoduchý. A tady je zase jeden nějaký takový onlineový nástroj na vizualizaci pythonovského kódu. Tady mám nějaký program, takže nejdřív vlastně přiřadím do A, do proměnné nebo do jména A jedničku. Tady ukazuje, že v Ačku je teďka objekt jednička, čili to je vlastně jako paměť. Tady jsou jako jména. A když Bčko, když na Bčko, že Bčko se rovná A, tak vlastně Bčko teďka vede zase na ten stejný objekt. Takže se nekopíruje ten objekt, ale jenom se vlastně přidává další odkaz na ten objekt. A když teďka Ačko změním, tak díky tomu, že zrovna integery jsou immutable, tak si mi vlastně vytvoří nový objekt int 2 a Ačko teďka vede na něj. A zajímavé je, že když dám, že vlastně jméno C se rovná taky 2, tak ono se automaticky nabíduje na ten stejný objekt. Ono vede na ten stejný objekt, co už tam jednou bylo. To je takový zajímavý aspekt, že prostě ten Python s tou pamětí jako pracuje jako efektivně. Jo, že když prostě máte stejný objekt je jako stejný a vytváříte prostě, když tady vytváříme jako samostatně referenci na ten objekt, tak on ví, že už tu dvojku má v paměti, tak mi udělá referenci na tu stejnou, co už tam je. A šetří vlastně, šetří paměť. A teď si ukážem, vlastně máte nějaký seznam, což je jako více hodnot, nebo list. A protože to Ačko vede prostě na ten list, tak to všechny hodnoty bylo zrovna jako na jedničku. A když nám, že Bčko je, vede taky na, že Bčko je Ačko,
tak to vlastně vede na ten stejný list. A teď je důležité to, že vlastně list je mutable, dá se měnit, a já když vlastně mutable prvek toho listu změním, on se změní, ale platí to i pro to Ačko, i pro to Bčko. Tím, že vlastně jsem si změnil, jako když oba dva, takže vedou na stejný objekt, takže je důležité vlastně jakože trošku vědět, který vlastně ty objekty jsou immutable a který jsou mutable. A když to takhle jako můžete teoreticky měnit pod rukama, takže třeba ty čísla a stringy, to jsou všechny immutable, že tam si to jako nepřepíšete, ale když pracujete s nějakýma kolekcemi, jako je třeba ten list, nebo s nějakýma slovníkama a tak, tak tam si to jako můžete měnit pod rukama, takže tyto věci jako vyrobit a zapamatovat, jak to funguje. Mám ještě vlastně třetí ukázku k tomu, že mám nějakou funkci definovanou jednoduchou, která jenom nutejprve tak nastaví na dvojku. Mám zase nějaký list, že se definovala ta funkce. Zajímavý, že funkce je taky objekt, takže mě vlastně v těch objektech vznikla jenom ta funkce. A zadefinoval jsem ten list a teďka zavolám na něm tu funkci a děje se to, že ta funkce ona vlastně zase má jenom jako referenci. Jako se v té funkci jako se nevytvořila kopie toho listu, se kterou by pracovala, ale ona pracuje s tím listem, co už tam byl. A takže ona ho vlastně změní na tu dvojku, nic se vrací. A to Ačko prostě, co vede na ten list, tak když bylo jako definovaný mimo tu funkci, tak v té funkci se jako změnilo. A takže když něco předáváte jako do funkce, tak se předává jenom jako ten odkaz na ten objekt a nedělá se tam kopie toho objektu. Co vám můžu zeptat? No. Tam do toho nástroje, co jsi tam teď měl, tam se dá dát jakýkoliv kus kódu? Jo. Jako je tam, protože mě to přijde super, protože takhle můžu jako zapsat, co chci. A tady jsou třeba nějaké jako různý potom ještě příklady. Jo. Nějaký. To vypadá, jo. A člověk tam prostě s tím může vzít a krokovat. Ten Python on je, to je vlastně jazyk, který se používá třeba k výuce programování. Takže vy tam prostě můžete takhle krokovat ty věci. To má třeba 300 kroků, tak to byly, ale vidíte prostě, jak se to mění, jak to funguje. Jo. Je to taková pěkná vizualizace a díky tomu, že ten Python je jako hodně, jako když tady dlouho, hodně rozšířený, tak pro ně byly takové pěkné nástroje, které vám pomůžou vlastně to, se v tom naučit programovat, ale přiznám se, já jsem třeba tohle až, nevím, asi do soboty neřešil, jo, že už několik let v tom Pythonu programuju a tohle jsou takové jako detaily, který jsem se třeba teďka dozvěděl díky tomu, že jsem si chystal tu přednášku, ale půlku věcí z toho. A jsem jako nevěděl. Paměti třeba? No, nevím, jako, že třeba jsem třeba netušil, že když dělám vlastně ukazu ještě na číslo někde jinde, takže se udělá reference na to existující, pokud už tam té paměti bylo, jo, že se využije vlastně ten existující objekt. Ale jinak jako to, že si, jsou ty věci jako mutable, immutable, jako, že si to tam může měnit pod rukama, to jsem věděl zhruba, ale ne úplně všechny detaily vlastně. Myslel jsem, že třeba ty čísla vlastně fungují jako hodnoty, že každá je zvlášť, že se nezdílí, ale je zajímavý to, že se dílí. Ale prostě roky jsem bez toho programoval, takže ale je to prostě to, že člověka spíš zajímá, prostě, jak to funguje, jak se to chová, jak si vyzkouší, jo, teďka si to měním pod rukama, teďka ne. Zapamatuju si to, jak to funguje přesně do detailů. Je právě zajímavý třeba pro lidi, co jako, to nějak vyučují nebo tak, ale v zásadě ten Python je prostě jazyk pro výuku programování a pro děcka, tak. A takže nový člověk to jako intuitivně s tím může pracovat a nemusí tohle vůbec znát, protože na to dobrý. Tady je třeba ukázka nějaké funkce, co počítá v naši řadu. A jak se jako to... Třeba definice funkce,
ať má nějaký argument. Teďka tady je takový komentář, že vlastně, když na začátku třeba definice funkce na metody strčíte komentář, tak ono se z toho udělá dokumentační řetězec, vedle se jako dokumentujou funkce v Pythonu, případně třídy a všechno. A takže já potom vlastně, když tu funkci vezmu, skopíruju třeba to iPythonu, tak já teďka třeba jako tam mám, že existuje, a když dám help a jméno té mojí funkce, tak on mi tady vlastně napíše k tomu help, protože tady mám jenom takový komentář, nebo vlastně ten komentář, co to dělá. Mohl by to mít jako víc podrobnější třeba, ale když pak mám třeba nějaký, když mám třeba nějaký, třeba nějakou třídu, třeba integer, což je to nějaká built-in třída, tak najdu a už ten help, tak tam už prostě je tam podrobný popis té třídy a všech vlastně metod, co ona má, a atributů a všeho, že vlastně ten kód v tom Pythonu se píše tak, aby se sám dokumentoval, což je taky dobrý, že to potřebujete potom externí dokumentaci, ale přímo ty dotstringy fungují takhle. A co třeba tady zajímavé na tom kódu je to, že vlastně Python funguje taký unpacking vlastně proměnný, že tady má vlastně nějakou dvě věci napravo a to se vloží do dvou proměnných nalevo. Stejně tak tady s tím, že ta pravá strana se vlastně vyhodnotí dřív než ta levá, kdyby to nebylo tak, že Ačko se rovná B, přepíše se Ačko, teďka A plus B prostě by bylo jako, už by to jako nefungovalo, ale prostě všechno, co je napravo, se vyhodnotí a potom se to nalije doleva a jde potom vlastně před některé věci úsporně, nebo když chcete prohodit dvě proměny, jestli s tebou, tak nepotřebujete třetí proměnou, jako do které si to uložíte, ale prostě prohodíte, když to napíšete takhle na jeden řádek. Takže když tam vyzkoušíme, tak to funguje pěkně. Ještě to jednu věc. Vlastně ty funkce jsou vlastně i funkce jsou vlastně o objekty a kromě toho, že jsem tam měl ten help, tak ještě funguje taková funkce dir, která mi vypíše vlastně všechny atributy nebo metody, co to má, což tady vlastně třeba ty podržitkama, to jsou nějaké vnitřní věci Pythonu, ale platí třeba to, že tady je nějaký jako dots, což je ten dot string. A já můžu dělat to, že vlastně tu místo toho, abych tu funkci volal, si nechám vypsat se v tom doc, kde je vlastně nějaký string. A dostanu se takhle třeba do toho vlastně k tomu do stringu a funguje tam takhle vlastně v tom Pythonu nějaká ta reflexe, že ten kód vlastně sám sebe může jako měnit a zjišťovat. Já ten dotstring tady jako můžu klidně změnit na něco. Tak jsem to vlastně změnil. Takže tam vlastně funguje ta... funguje to, že vlastně víceméně všechno jsou objekty a všechno je tam, dalo by se říct, přístupný. Že ten kód sám se to může měnit a když je potřeba a strašně se to jako dobře využije třeba při testování, když potřebujete ty objekty mockovat, ale měnit nějaké chování, abyste nasimulovali nějaké situace. Půjdeme dál. Jenom takovou otázku. No. Jde tam nějak omezit ten přístup? Jakože třeba nějaké slupky jako právě? Nějaké právě nebo něco takové? No, tam nejde, protože nebo jako... Prostě návrh jazyka to není a vlastně je taková poučka, že vlastně všichni jsme nějací právní dospělí, programujeme,
že jukový jazyk pro děti, jestli smůžu. Ne, ale jakože všichni, jako, co to dělají, tak jsou jako své právní a je to jako na nich, co budou dělat, jo, že vlastně nějaký to, ten defenzivní styl programování, jak třeba chodí třeba zjít Javy a tak, prostě všechno private a protected a tak, tak jako může to mít jako smysl, když máte v týmu nějaký jako trošku blbečky, ale pro normální lidi to věc, která není potřeba. A díky tomu, že se to tam jako třeba nepíše, ten private všude, tak zase ten kód je jako jednodušší, čitelnější. Takže... No to už je výhod, když to máš to služko private, tak je to... Tak z toho víš, že třeba té metody, že nemáš ani používat, a že prostě ano, to menší množinu metod, které ten objekt má, jako použitelný. Ano, jako tady funguje to, že vlastně ty věci, co mají jako... Funguje tam taková konvence, že to, co má ty dvě potržitka na začátku a na konci, tak to je vlastně co věci interní Pythonu, to je interpretu, který člověk by neměl jako vymýšlet si svoje na tyhle věci a nebo je nějak potřeba jen měnit. Ale pak ty, jako co jsou public, tak ty začínají na, jsou normálně jako bez nějakých potržitek a s tím, že vlastně, když vlastně máte, chcete říct, že tohle je něco, co byste jako neměli používat, nebo tohle je nějaká interní věc, která se může změnit, tak vlastně dělá se tím, že začnete ten název té metody nebo toho atributu jako potržitkem. Jako nikomu nezabrání k tomu, aby třeba tu metodu volal, nebo tak, ale je takové jako prostě upozornění, ale tohle jako, tohle je něco interního, na to bys neměl sahat. Že je to zase o tom, že třeba v testech vy tohle jako chcete změnit, chcete to mohnout ten objekt, aby právě tohle nějaká interní věc vlastně třeba prostě se chovala jinak, aby prostě padla tak, takže ten přístup je volný, že třeba v tom testu prostě to potom přebijete to chování na něco, co chcete vy, co potřebujete, jo, takže ten je to o tom prostě, že možný je všechno a záleží prostě na těch lidech, co dělají a do čeho se pustí, je to prostě na té zodpovědnosti, ale ten Python má v tom nebrání a je to vlastně jedná z něho taky jako těch jako to jako chci z té filozofie, no, že prostě no, to jako nechce ani bránit a nechce, aby tyhle věci tam ani jako někdy vznikly, nějaký takovýhle zábrany. Takže člověk prostě v dobré víře tam ty private a protected jako nasází, ale nikdy neví, co ti jako lidi, co to budou používat, jako budou to třeba s tím dělat. Takže tady potom vlastně vlastně nějakých kolekcí nebo nějakých věcí, co jsou jako kolekce, že třeba string, to je jako kolekce znaků, typ string, nebo tuple, to je jako bar, nebo jako nějaká několik věcí dohromady, nebo listy seznam, to je rozdíl v tom, že tuple je immutable, že tuple použijete třeba jako, že to je dvojice třeba, když máte souřadnice, třeba x, x, y, tak si to hodíte do tuplíku, že to je fakt ta dvojice, že mají spolu nějaký smysl a předáváte to v tom typu tuple. A list, ten to je vlastně seznam, který jako je natahovací nebo čehokoliv, dá se zmenšovat, není ten table. A funguje tam to, jak jsme se bavili o tom duck typingu, tak funguje to, že ty věci, i když to jsou vlastně všechno jiný typy, že string to je úplně jiný typ, tuple je taky úplně jiný typ, list taky jiný, tak funguje tam to, že se s nima pracuje podobně. Třeba nějaký... Budu mít tady... nějaký string, nějaký tuple, a nějaký list. A zase tam ty prvky můžou být jakýkoliv objekty. Tak třeba na všech funguje to, že můžu zjistit délku. Takže všechno vlastně se to chová jako stejně, že když jsou jiný typy, tak tak a priori jako neřeším, co je to za typ, ale řeším to, jak se to chová, co se s tím dá dělat. A
můžu tam vlastně třeba ty věci dát nějaký slice, že chci třeba všechno do druhého prvku, tak tady mi to vrátí všechno do druhého prvku. Naopak chci od druhého prvku dál. Vrátí všechno druhého prvku dál, to stejně vlastně funguje ten string. Takže zase budu chtít třeba vrátit až třeba poslední prvek, tak můžu indexovat vlastně s minusem, což je odzadu. Ale to vrátí Dčko, je poslední a funguje tam tohle, že prostě jsou to všechno nějaké kolekce nějakých věcí a tím pádem se s nima dá jako pracovat stejně. No, že často prostě neřeším to, jestli dostanu jako argument list nebo tuple, ale že jsou to nějaké věci a ten jazyk s ním pracuje stejně a chová se to stejně krom teda toho, jestli je to mutable nebo immutable, takže třeba to Cčko, ten list, ten se dá měnit, že když dám C nová je třeba 4, tak a vyhodnotím ho, tak jsem to změnil, ale pokud se pokusím třeba ten string změnit, tak vlastně nebude a zase dostanu nějaký pěkný error, dostanu výjimku. Když vlastně až na ty... Prostě chvást to tak. To je důležitá věc, třeba když chcete vlastně ty věci procházet, když string nebo třeba ten seznámu tuplík, tak vlastně klasicky znáte asi for, ale v Pythonu vlastně for třeba jako v Cčku nebo v PHPčku není, tady jenom jako když for each, takže máte vlastně tenhle zápis for něco in a nějaká ta kolekce. Třeba můžu to printnout. A to stejně, když udělám vlastně ten string, tohle tuple. To je ten seznam, tak prostě chová se to furt stejně. A funguje tam právě to, co říkal Michal, že prostě ty věci vlastně pomocí toho ducktypingu, tak když jsou to prostě jiný typy, tak tím, že mají všichni třeba implementovanou nějakou metodu iter, kterou ten for jako volá při tom procházení, tak díky tomu se s tím dá jako pracovat stejně a vy tak si vlastně můžete definovat jako, nebo emulovat své typy. Takže když chcete, aby ten vaše třída prostě, aby šla procházet forem, nebo se máte kopat, že třeba budete mít tomu třídu, která reprezentuje knihovnu knížek, a budete mít objekty nějaké knížky, budete chtít procházet forem, tak stačí, když tam dodržíte to, že tam vlastně implementujete jednu metodu do té knihovny, kterou ten for jako když volá při tom procházení a potom to vlastně můžete procházet úplně stejně jako tady ty listy a tuple a cokoliv. A je tam důležité to, že vlastně ta naše knihovna nemusí být jako potomkem nějaké třídy jako list nebo tuple nebo tak, jo? Že ono prostě může to být jakýkoliv objekt a stačí, když se chová jako ta kolekce. A jenom kdybyste vlastně chtěli vlastně procházet forem s indexama, no, že klasika, že procházíte indexy a nebo procházíte čísla a pak přistupujete trochu po indexech, tak pojďme se to dělat tak, že já třeba takhle. Takže použijete funkci enumerate, ten váš objekt, která vlastně se to zabalí tak, že místo toho, aby se vracel vždycky ten prvek, tak se vrátí index a ten prvek. Takže můžete pak vlastně fixnout ten index a fixnout ten prvek.
a můžete vlastně pracovat s těma indexama, jak chcete, umětnosti očíslování. A to je asi k tomu. To vlastně tam je tam typ kodik, dictionary nebo slovník, kde máte vlastně nějaký key value hodnoty s tím, že ten klíč může být jakýkoliv objekt a hodnota taky jakýkoliv objekt, že můžete mít klíč true a hodnotu false třeba, pokud to na něco potřebujete. A platí tam to, že zase se s tím pracuje podobně jako s těma kolekcema, nebo podobně jako jako s těma kolekcema. Tady to je do Dčka. Takže můžu, když ho chci procházet forem, tak on by default prochází po klíčích. Takže taky vlastně budou být ty klíče a můžu třeba můžu vlastně k těm prvkům přistupovat přes ten klíč. Tímhle se dostanu vlastně k těm hodnotám. A když vlastně bych chtěl třeba zjistit jenom ty klíče, tak na to jsou zase potom nějaký třeba šikovný metody, že keys mi vrátí klíče. Values mi vrátí vlastně seznam hodnot. Proč to teďka tiskne v jiném pořadí, než to je zapsané v tom? Protože dict, on vlastně není... pořadí, no. Je tam potom třeba nějaký order dict, jako jiný typ, ale základní dict je prostě key value, ale s tím, že na tom to pořadí jako není daný. No. Nebo když třeba v tom foru chci procházet ty věci jako všecky, klíče i hodnoty, tak přes metodu dems. Vlastně tam mi vrátí tu plíky, svý klíč hodnota. Ty vlastně můžu jako rozbalit do těch dvou proměnných a printnout si je zvlášť. Takže prostě už se to možná prostě spoustu různých věcí a tak a mám to je. Jestli mrknem se na ty ty, tak ten prostě má tam jako spoustu možností, má třeba pop a tak, ale třeba ty seznam mají různý pop nebo append se dají rozšiřovat, inčovat a potom jako, že ty možnosti použití jsou potom jako docela bohatý. No. Jo, klíčnější funkce moje je ta get, kdy to je synonymum pro, jak se jmenuje ten tvůj slovník, pro jakou proměnou si ho měl? D. Dčko. Tak když by napsal D v hranátých závorkách třeba prvek A, tak mi to vrátí prvek A. No. A když udělám the get jako metodu, v závodce jenom A, tak je to vlastně to samé. To udělá úplně identickou věc, akorát s tím rozdílem, že ten get má druhý nepovinný parametr, který když ho tam dám, tak mi ho vrátí, pokud ten prvek v té množině není definovaný, v tom slovníku není definovaný, takže by tam chtěl, já nevím, index nějaký, prostě nesmyslí prvko. A dám mu, že když tam není, tak jde devítku, tak ho vrátí devítku. To bude parádní, to nemusím prostě mít nějaký if blok, ve kterém zjišťuji, jestli tenhle prvek je vevnitř, tak jeho jde. Tady na jednom řádku řeknu, prostě dej mi f-ko nebo něco, a pokud by tam náhodou nebylo, tak mi dej se to třeba nějakou defaultní hodnotu.
tedy vlastně ukázka vlastně vědce z funkcionálního programování, nějaký list comprehension, nevím, jak se to jmenuje česky, ale funguje to tak, že máte nějaký, vlastně nějaký list nějakých hodnot a chci třeba každému přečíst jedničku, vrátit to jako jiný list, což vlastně udělám tímhle jednořádkovým zápisem. Mám se to, abych tam měl nějaký, psal nějaký list, teďka for, něco a vkládal tam nějaký věci, tak můžu takhle na řádek to zapsat. Takhle to třeba můžu jako vyfiltrovat, že to vlastně znamená vradní všechny NK pro NK v těch numbers, pokud N je menší nebo rovno 3, takže to vlastně vyfiltruje všechno, co je menší než nebo rovno 3, nebo tady takhle dělím vlastně duplíky z X, které jsou v ABC a z Y, které jsou 1, 2, 3. Takže tak vám rychle ukážu, jak to teda funguje. Takže zadám si ty čísla. Tenhle zápis vlastně k každému přičetlo jedničku a vrátilo to zase v seznamu. A teď vlastně vrátilo všechny ty čísla, které jsou menší nebo rovný třem. A teď mi to udělalo vlastně seznam těch dvojic, kde x jsou vlastně z toho ABC a y jsou z 1, 2, 3. Takže vlastně takhle nějaké věci nějakým for cyklem a tak bylo jako na několik řádků komplikovaně zapsat, tak takhle se to zapíše jednoduše a relativně jako čitelně, že to je prostě jako angličtina, dalo by se říct, takže je to prostě takový jednoduchý, efektivní některé věci pomocí toho řešit. Comprehension mimochodem z angličtiny znamená pochopení. Tady ta jednoduchého kódu, nějaké funkce, co? Vyhrává knížky potom. Vyhrává knížky třeba. A tady je vlastně vidět, že tady vlastně importuju si knihovnu random, po balíček random, základní knihovny, že takhle vlastně, když chcete něco naimportovat, tak píšete jenom import a tu knihovnu a zrefinuju si nějakou svou funkci, která prochází vlastně nějakým while, prochází několik jako čísel a pokud vlastně náhodné číslo, které v tom momentu procházení vygeneruju, sedí na to číslo, které znovu procházím, tak printem, že jsem vyhrál, jinak vlastně to skončí na else. To je vlastně důležitá věc třeba v tom Pythonu, že while má i else, že já pokud ten while nebreaknu někde, já pokud ten while celý projede a nebreakne se, tak se vlastně zavolá else. Což je jako nepovinný používat ten else, ale můžete prostě i v tomhle případě prostě to zkusíme. Takže já tady dám. Třeba zkusíme 4 čísla. A tak teďka to prostě ani jednou ten random nevyšel. Takže prosím, že ten while s tím else dělá to, že když to neukončí jinak než breakem, tak to zobrazí, no, pustí jo, čas. Jo, když ten while končí breakem, projede celý, protože až té podmínky vlastně, tak se provede else. Jenom já zatím neznamu, jak by to zkouzal, protože mám přesně mě poprvé, jako. Jsem v životě nepoužil. No vypadá, že asi nevyhraju. Tam je 50. To nebude níže. Jo, vyhráli jsme. Když při 50 by to vyhrál, by si tam si trefil. Tak už není zkusit. Kolik? Jsem to dneska vymyslel, naprogramoval, neslušel jsem, že to se vyhrává. Bylo to asi na ukázku třeba toho else a toho breaku.
Potom třeba kromě toho breaku, vy jste continue? Jsou bráchové, break a continue jsou bráchové. Tady vlastně mám třeba nějaký for, že prochází range, to je funkce, která generuje seznam čísel, že abych musel zadávat ty čísla. Čísla, nebo ty seznamy čísel ručně, tak že mám range 10, tak ono tady generuje, ten vrátí seznam 10 čísel od 0. Když tady procházím čísla od 0 do 10 a pokud to číslo procento, to je vlastně jako zbytek po celočíselným dělení, takže pokud zbytek po celočíselným dělení je jednička, tak to přeskočí na další vlastně iteraci toho foru. A pokud tam přeskočí, tak to printne. Takže vlastně tohle by mělo vyprintnout všechny čísla od 0 do 10, které jsou v studii. Což funguje. Takže ty vychy vlastně si vyhodnotí tady a přeskočí to. I pro nulu. Co? I pro nulu. Si říkám, že si nulé jsi. Tak, je, že? Když se to má střídat, co ty vychy, tak nulé se dá. Spadá jak soudek, tak já tomu budu věřit. Že to bylo, ne? Nulé se dá. Jo? Já nevím. Tady úplně nepamatuju, ale mám ještě jako, že tak třetí. A je vychá. A ten for, ten má vlastně taky else. Jo, že zase pokud, tak je to nějaký ten break a pokud se nebreakne, tak se vyvolá vlastně ten else. Ty vlastně jsem si třeba naimportoval nějakou, naimportoval třeba všechnímu do string, nějaká pro práci se stringama, a ona tam má atributu uppercase, vlastně všechny čísla, teda všechny písmena, jsou vlastně sasky a velký a ty mám nějaký vlastně kód, který se jako tiskne, ale náhodně prostě ten šance 1:15, že se to jako přeruší, to prvně a breakne. Že pokud se to přeruší a breakne, tak to printne fail, ale pokud to projde až do konce, tak to napíše do toho. Můžeme taky zkoušet. Tiskne všecko. Před zetkem to nevyšlo. Před zetkem to nevyšlo. Jasně. Až budu dál, ať nezdržím. Potom vlastně Python hodně dobře fungují výjimky. Vlastně ty tady se víceméně zapíšou ty konstrukce. Že mám nějaký kód v bloku try except. Až jdeme se třeba pokouším zapsat do souboru nějakého. A pokud to vlastně neprojde, tak to může být nějaký IO error nebo nějaký jiný error, tak já teď tím accept chytím a nějakou zpracuju tu výjimku, který třeba tady může tady zapsat. A tím, že vlastně try accept je jako když povinná část toho, a těch acceptů jako může být víc, a je, že prostě můžu odchytávat v jednom try bloku různé výjimky, a že se prostě můžou pokazit různé věci, takže můžu různé výjimky odchytávat. A s tím, že vlastně to tam použije ještě else, který se provede, pokud nedošlo k výjimce, a finally, který se provede vždycky. Takže já vždycky, když mám třeba soubor, třeba takovou, chci potom, co s ním něco dělám, takovou zavřít. Takže ten blok finally, ten se provádí prostě úplně vždycky, i když dojde k výjimce, i když k výjimce nedojde. Asi normálně, když třeba pracuji s těma souborama, tak třeba soubor otevřít, když se zapíšu, pak ho musím zavřít, ale pokud právě při tom zápisu dojde k výjimce třeba, nebo prostě někde, jo, s tím souborem můžu tam víc věcí, tak pokud někde v tom dojde k výjimce, a kterou třeba já neodchytím a ten program spadne, tak potom ten soubor jako zůstane vyset třeba otevřený, nebo může zůstat vyset otevřený systému, což jako není dobře, takže buď to udělám jako tím try blokem, ale přitáním výjimek, jako je to tady, anebo vlastně může použít tu nějaký systém context managementu, že vlastně teď tím slovíčkem with open, tak ono to vlastně dělá to, že ten open, to open otevření, tak i funguje jako context manager, že pokud vlastně v tom kódu dojde k nějaké chybě, nebo cokoliv se prostě stane, tak jakmile ten blok skončí, tak ono to automaticky ten soubor zavře. Jo, zavře, že prostě nezůstane otevřený.
a mám teda prostě jednoduše pomocí toho vid, že musím prostě psat ten nějaký trajekt, set a tak dále. Přišak do toho using. No. A tak už vím, co to vždycky bylo. Nahoře. Právě, aby si ušetřil práce. A, no, ok. Dobře. Člověk, tohle je nejistý, ten supersetický zapře. A s tím, že ten vid se prostě používá... Ne, tak promiň, já jsem skočil. Tam ten using měl jiný význam, než ten using, co mluvím já. Ten using hlavičce na čítání knihové v podstatě, zrušeně. Using tady tohle by byl v kódu. Jo, jo, aha. Pardon. OK. Ty něco má k funkcím? Ty funkce prostě si definujou přes dev, jste si všimli a jméno. Teďka mám argumenty a s tím, že vlastně můžou být klasické argumenty a můžou být i nepovinný třeba. Nebo keyword, že všechny argumenty v Pythonu jsou jako keyword, že můžu volat i konkrétně podle jména, můžu být i nepovinný. A můžu se podle toho chovat. A jo, že když ten y tam jako nedodám, no, tak bude tady nějaký default non, jako nil hodnota, nebo a nul, záleží to znáte z jiných jazyků, a takže se to chová jako pracuje s tím jedním argumentem, ale pokud zadáme i ten y, tak ta funkce pracuje s obouma. A myslím, že třeba tady mám nějakou jinou funkci na volání jiné funkcí, tedy vlastně, tím, že funkce jsou objekty, tak já můžu vlastně předat potom v argumentu jinou funkci a tedy vlastně teď na konci jako i volá. A ještě mezi tím tady si dělám takovou fintu, že dívám se, jestli ta funkce má atribut kód a pokud jo, tak už nevolám, ale pokud ho nemá, tak ho tady nastavím a pak ji zavolám, takže tohle je zjednodušení. Můžu normálně volat to foo, co jsem si definoval, i třeba jenom pro ten x. Nebo můžu to zadat tak, že jako keyword, že x se rovná třeba 3. Můžu to zadat tak, že x je 4 a y zadat třeba 5. A klidně tím, že vlastně všechno funguje jako keyword argumenty, tak to můžu udělat naopak. Já mi x se rovná třeba 1 a se rovná 4 a funguje to stejně. A když to udělám s tím callerem, tak jako první argument předám si tu svou funkci. Tu, teďka nějaký ty parametry, třeba jenom jedničku a vlastně při prvním volání to provede. A když to zavolám znova, tak už mi to vyhodí tu hlášku. Takže já jsem vlastně při tom prvním volání nastavil té funkci attribute call a true. A teď to čekuju a když to volám při tom call, tak zjistím, že už to true je. Takže to jako nezavolám. Je barno. Ještě to zkoušet víckrát, tak už to nebude. Když to foo teďka. Má ten call nastavený na true. Má jako na furt, takže jenom jsem chtěl na tom ukázat, že vlastně ty funkce jsou taky objekty, mají atributy a všechno a dají se předávat jako argumenty do jiných funkcí a že se můžou se vlastně měnit tím, že se jim nastavují třeba ty atributy a tak dále. Že vy takhle můžete si třeba udělat tomu cacheování, volání funkce, že když máte nějakou funkci, která dělá náročný výpočet, tak prostě můžete si ten výsledek a můžete si to obalit jako kódem, který ten výsledek si jako uloží. Uloží vlastně pro argumenty a pro ty parametry si uloží ten výsledek a pokud to voláte znovu se stejnýma parametrama, tak vám pro mnou vrátí výsledek a neprovádíte náročný výpočet. To jsou takové jako šikovné věci, co, jak se dá třeba ten kód optimalizovat a jak se to dá využít. Tady jenom chci, jak se vlastně definují třídy.
ale vždycky vlastně přes klíčový slovo class se definuje třída. Myslím, že třída vlastně se pojmenovávají ta konvence vlastně s velkým písmenem nebo VML case. A to je jenom taková ukázka, že prostě mám tady třeba nějaký class atribut. Init to je konstruktor, kde si nadefinuje nějaký atribut jako instance při vytváření a ty mám nějakou metodu s tím, že zase jestli nějak definuju funkce def, tak ty třídy vlastně tam se to jako jmenuje stejně, zase jmenuju def, ale jsou to jako metody. Ale je to všechno zase jako hodně podobný. Zároveň tam platí to, že tam prostě můžu psat ty dot stringy a jako dokumentovat to. A potom mám ten objektový model nebo je jako hodně bohatý a to by bylo asi jako ten Python jako celý objektový a to objektový programování má tím, že vlastně třeba ty typy, jestli má ten typing a tak, tak má tu abstrakci jako o úroveň výš, než třeba že to být zvyklý na něm třeba z C-sharpu nebo C++ nebo z těch jazyků a bylo by to jako na samostatnou přednášku. Nebo je tam to prostě spousta informací, protože tam jsou různý, jdeme tomu statické metody, class atributy, potom třeba různý properties a tak, že no, bylo by to jako nadlouho, tak jsem teď vzal jenom tak lehce a už mám stejně málo času, tak to nebudu rozebírat. Ale dá se s tím dělat prostě spousta věcí a... Času je strašně moc, ale ty se nějak natahuješ pořád. Já už byl jako full konec. 2:45. Jo. To je jenom, se blížíme k konci, tady vlastně nějaká taková ukázka na té poslední večeři, tak to je taková variace, jak Sergej Brin a Larry Page, když vlastně vytvářeli Google, tak oni vlastně postavili na Pythonu, nebo díky Pythonu vznikl Google a je to tam jeden z dominantních jazyků. Takže tady to je taková ilustrace, jak si s tím Pythonem poradili. A jenom vlastně to ten Python používá, tak vlastně ten Google, třeba YouTube je taky postavený na Pythonu, třeba Dropbox, Maso to využívá jako množně v nich jako v tom control centru a tak. A je to hodně o tom, že třeba je to hodně o tom, že vlastně ten Python se používá hodně jako to lepidlo, jak jsem říkal, ale to má třeba C-čko, jinak knihovna má tak. Jo, že prostě ten Google tam má šíleně optimalizovaný kódy, prostě v assembleru, ale třeba tím, že to jde jednoduše nabindovat do Pythonu, tak oni to prostě potom můžou jako jednoduše spojovat dohromady nebo dávat to nějakých těch složitějších funkčních celků. A prostě tak ten YouTube a jako je to hodně rozšířený. Já vlastně jsem dělal pro jednu firmu dřív, která outsourcovala nějaký kód pro Seznam CZ, kde prostě se programovalo v Pythonu. A CZ Nick jde, ještě myslím na Pythonu no. Hodně, jako správce České národní domény. Třeba ta NASA, tam je taky zajímavý příklad, že oni vlastně měli fakt jako hromadu toho starého kódu, různýho, všelijakýho a potřebovali to nějak sjednotit, tak to udělali právě přes ten Python. Že snadno mohli vlastně ty starý C-čkový, C++kový kódy a v assembleru, co to měli různě, tak všechno to nabindovat do toho Pythonu jednoduše a využít tam ten Python jako takový ten kód, který jako umí všichni a jednoduše v tom jako dělají a celé to řízení toho provozu a tak je tam vlastně postavený v Pythonu, no, takže taky zajímavý případ. A vlastně na to všechno se ten Python používá, tak je to jednak výuka programování. A že nevím, jestli třeba jste se učili ve škole v Pascalu nebo v Delphi nebo taky věci. No, že to obvykle jako, dřív to bylo jako běžný, že prostě se učilo se programovat s něčím jiným a potom v praxi se používalo něco jiného, ale Python je ten případ nebo příklad jazyka, kdy je jednoduchý a srozumitelný jako i pro ty děcka. Ale zároveň je to jazyk, který prostě je potom použitelný v praxi na nic jiného, než je ta výuka, takže na tohle to je jako výborný a... Oni to používají v mobilech. Co? V mobilech se to jak používá, jakože to nějak zkompiluje, nebo...
Ono třeba ty, jak byly ty Nokia, nějaký ten N60 series a MIMO, ty MIMO, ty měli přímo jako nativně, ale třeba v Androidu tam, tam vlastně, krom toho jejich té virtuální mašiny, tak tam jde pouštět i nativní kód v C-čku. Když tam jde pouštět kód C-čku, tak tam jde pustit interpreter Pythonu. Takže pak je třeba, jsou, nevím, třeba projekty jako kiwi.org, kde vlastně napíšete aplikaci v Pythonu a ona funguje i na iOS, i na Androidu, i na Windows, i na Macu, jako multiplatformní, a je to vlastně na Pythonu, a tím, že vlastně ten Python je takový flexibilní, že jako funguje na všech systémech, nebo že Android je prostě na Linuxu, iOS je na Unixu, pokud funguje Python, tak potom se dá vlastně ten Python jako použít všude. No. Mimochodem, ten Kiwi framework používá Petr Vaněk, tím toho zdravím do... Sakra, kde to je? V Kalifornii, ne, počkej, teď je na Floridě, říkám, že na Floridě, bylo tady dneska na ní. Tak doufám, že si příště střihne nějaký přednes. Kiwi, jako to je framework pro Python? Jo, to je framework pro psaní multiplatformních aplikací. A vlastně... Ale píše se tam jako v Pythonu. A no vlastně... Ten nějaký vlastně objektový ten... A je to, já jsem to jako pořádně neskoumal, ale... Ale stojí to jako za zhlídnutí, že prostě, když programujete aplikace pro iOS třeba, tak to píšete nějak, když potom pro Android to píšete zase jinak, že jsou jiné jazyky a tak, a je dobrý prostě mít něco, co funguje jako všude, kde tu aplikaci jako naprogramujete jedno a funguje vám i na Androidu, i na iOS třeba, takže to řeší třeba tady ten framework. No jako přednáška o tady kolem frameworku, on to používá. Člověku mohla, on to používá a já myslím, že pije i kafe, takže jestli se dívá na ten podcast potom, tak by to mělo zvážit. třeba v Pythonu je důležitá jako to použití v vědě a v tom výzkumu, jo, že fakt jako tím, že ten jazyk jako je docela jednoduchý, srozumitelný a má třeba ty jako výjimky, že vás tam nenechá dělat přímo kraviny, tak je to hodně přístupný třeba těm vědcům, kteří jako nejsou většinou programátoři, ale třeba i pomocí toho vlastně notebooku, kde oni prostě tady se prostě dá naimportovat knihovna na generování grafu a dá se to přímo jako vykreslovat v téhle tomhle stránce a dají se ty notebooky sdílet a tak pro ně to je jako strašně silný nástroj pro nějakou vědeckou práci a nějaký vědecký výpočty, že těch knihoven třeba pro nějaký vědecký práce, třeba NumPy nebo Pandas, jsou jako hodně mocný. My třeba taky využíváme v energomonitoru na nějaké věci. My třeba umí pěkně exportovat do Excelu. Že jsem o sobě prostě exportovat do Excelu, to je strašná průda. Nechtěl bych to dělat, ale tam je to prostě hotový. A tak prostě... A třeba ti věci jsou jako zvyklí pracovat s Excelem, takže oni potřebují importovat z Excelu, exportovat do Excelu a mezi tím dělají výpočty v Pythonu, takže tam je to třeba jako velmi silná komunita v této oblasti, ale víceméně jako se používá všude, no. Že i prostě ty některé hry, i třeba jako desktopové aplikace, co máte ve Windows, tak co třeba v Pythonu, ani o tom nevíte, takže přes nějaký Python.exe se to jako zabalí do exáče i s tím interpretem, takže spousta softwaru takhle, nebo dneska už jako asi většina věcí valí v .NETu, ale dřív bylo jako dřív, když ještě .NET nebyl, tak prostě třeba spousta softwaru byla právě v tom Pythonu. A tím, že tam je třeba zase ta výhoda té multiplatformnosti, že máte tu nějaký ten GUI knihovnu, která valí všude, tak v Pythonu to se napíšete a funguje to všude. Takže pokud třeba nějaké věci řešíte multiplatformně, tak ten Python je taky na to jako dobrá volba. A jest tak tomu. A co je důležité vlastně, Python jako když není jenom jeden, takže že vlastně to jako když ten jazyk, jako když jako definice, jak se to má chovat, a potom záleží prostě na implementaci toho interpretru nebo kompilátoru, tak který s ním pracuje, že ten klasický je napsaný v C-čku a jmenuje se to jako C-Python, a většinou prostě když se lidi baví o Pythonu, tak myslí tenhle, ale pokud třeba pracujete v .NETu, tak tam je vlastně implementace IronPython, v Javě Eton, existuje třeba pro teďka
ty pobytové army prostě pro mikrokontrolery taky nějaká verze MicroPython, který tam běží. A zajímavý je třeba projekt PyPy, což je vlastně interpret Pythonu napsaný v Pythonu, a který má just-in-time compiler, a který vlastně umožňuje některé operace velmi jako dobře optimalizovat a zrychlovat, takže potom nemusíte si třeba dopisovat některé ty knihovny v tom C, nebo používat nějaký knihovny v C, ale přímo ten Python. Vlastně se tím just-in-time compilerem dá zrychlit velmi. A myslím, že třeba teďka ještě vznikl nějaký jazyk Julia, asi před 2 lety byl releasovaný, který je podobně jak ten Python jako vysokoúrovňový, objektový, ale je extrémně rychlej, že oni tam prostě mají nějakou jinou verzi toho just-in-time compileru, a ono to prostě valí skoro jak C, nebo je to třeba 2x pomalejší než C a některé ty věci. JavaScript. No. Ale že prostě tam a je to zase jazyk, který je třeba důležitý pro ty vědce, pro tu vědeckou komunitu je stavěný na ty výpočty, že zase nefungují obecně takhle rychle, ale třeba to zase se teďka inspirovalo nějaký lidi z Dropboxu, že Dropbox je celý postavený v Pythonu, oni to jako nebudou měnit, to je hromada kódu, ale rozhodli se, že naprogramujou vlastně interpret Pythonu, který bude vlastně na stejných principech, jako je ta Julia, takže prostě by měl být taky extrémně rychlej a teďka se do toho pustili, tak uvidíme, jestli jim to vyjde, jaký projekt Piston. Takže a s tím vlastně, pokud by se to podařilo, tak by to vlastně předběhlo jako C-Sharp a Java a tak ve výkonu. Jo, že je ta Julia teďka prostě jako z těch interpretovaných jazyků asi nejrychlejší. Takže uvidíme prostě, kam se to bude vyvíjet. Je tam nějaká taková rivalita mezi těma vývojářema prostě, kdo to zvládne jako líp udělat, optimalizovat. A to je asi všecko. Co máte nějaké dotazy? Něco? Jak je to v Pythonu se zprávou paměti? Tam je nějaký garbage collector? Tam je garbage collector, no. Člověk jako neřeší. On jako má tam jako zase možnosti hrabat jako do té paměti a tak, a když to člověk jako potřebuje, nebo třeba pokud jako vyloženě má třeba funkce pro různý binární operace, jako bytové operace, a což se třeba člověk využije, když třeba programuje ten třeba ten MicroPython jako pro ten mikroprocesor, tak tam třeba si to chce ohlídat sám, ale třeba pro ty počítače tam funguje dobře ten garbage collector a ten to vlastně řeší za nás. No. Jsou tam s tím garbage collectorem takové jako problémy, jak třeba jak má JavaScript, že bokná, a pak se garbage collector dostane v lizu a na chvíli vyškodí. Ne, on myslím, že to dělá jako čistě průběžně, že třeba vlastně funguje dobře jmený prostory, že máš třeba funkci jmený prostory, když to zavoláš, tak se všechny funkce vytvoří, ale jakmile to ten běh v té funkci skončí, tak zahodí, tak hned se to jako uvolňuje, jo. A pak průběžně se to uvolňuje ty. Jo, jako tak, tam je to taky průběžné, že, ale jakože zrovna přijde, že vždycky se to tam stane zrovna takovou jako debilní dobu, že když děláš něco jako důležitého, tak ti to na chvíli vyškodí ten. Ne, takhle jako, to jako průběžně fakt jako, jo. Že tam, že vlastně to máš prostě jednou za čas, teďka se podíváme, co se uvolnilo, jak to vyhodíme, ale. Jo, takže tam je to takové jako spouštěné asi častěji, co to vypadá. Doporučil byste Python pro úplné začátečníky? Určitě. Jo. Jako jsem Python nezačínal a vím, že třeba... Myslím, že na někdo začátečník. Python? Že na kolení? Round one. A co myslíte, že je? Protože nevím, no. No jako třeba tady ta... My jsme se na škole učili Pascal a pak jako třeba ta syntaxe mi s odstupem času přijde mnohem jako jednodušších Pythonu než ta Pascalí. Ten Pascal byl taková napodobenina Cčka, tam prostě byly složité vždycky ty... Já úplně, fakt, jestli mě něco strašně jako štvalo, vždycky byly takové ty smyčky, ty for, kdy bylo třeba v závorce uvést vždycky počáteční hodnotu, pak nějakou podmínku a pak nějak, jako jak se přičítá, bylo hrozné. Jako. A tady se takhle rušilo tím, že to je vždycky for, něco in, něco a je to. No, to je podle mě jako věc názoru. Ale může třeba... Jako je strašně
individuální, prostě, když se podívám na nějaký zdroj v nějakém jazyku, tak vidím, jestli mi bude sedět nebo ne. Jo, prošla jsem jich X a je to prostě první pohled a vím. Jo. Python je podle mě dost... Chybí tam ty závorky, že? Ty nejsou v CaffeeScriptu. Ani ten středník tam není. Středník, jo, prostě to už jsou věci, které projdete za ty roky a prostě jste na ně. A je to hodně o zvyku, no. Ale to právě to, že právě, to, ten začátečník tohle jako no, si sebou nenese, tohle zkušenost, jo, že pro něj zase třeba můžou být ty závorky a tak jako zbytečný a víc. Jo, něco to musí psát a nevidí v tom smyslu. Může, ale nemusí. Jako může to, vím, že třeba u nás vlastně, když jsem chodil na střední, tak taky jako, když jsem tam chodil já, tak se učilo vlastně programování Pascalu, jako Delphi a tak. A teďka vlastně před nějakýma, třeba rokem dvouma přešli vlastně na Python a jako pochvaluju si to, že prostě se v té výuce dostanou mnohem dál. A hodně lidí, jako co takhle známe jako třeba z internetu a tak, tak prostě se věnují jako výuce programování a věnují se jako, dělají to jako v Pythonu. A s tím, že vlastně, jako mají s tím dobré zkušenosti, že to je fakt pro ty děti jako srozumitelný a je to vlastně jazyk, který prostě je použitelný na něco jiného, než na to programování, no. Nebo než na tu výuku. Třeba můžu říct, že já jsem dělal v PHPčku, dělal jsem něco v JavaScriptu, ale do té doby, než mi Michal neukázal CoffeeScript, který vlastně kdybych přirovnal PHPčko a Python jakoby z hlediska té syntaxe, tak mi to přijde jak JavaScript versus CoffeeScript, kdy tam prostě nejsou ty složené závorky, nejsou tam ty střihnutky, není tam spousta jiných věcí, které... Jako mě to nevadilo, že tam musím psát a takhle, ale je fakt, že CoffeeScript se mi teď čítá mnohem líp než JavaScript. Krom té výhody, že mě teda chrání vůči spoustě blbostí, které bych tam normálně udělal, ale... Já jsem to i tak jakoby ve spoustě jiných věcí, třeba jak jsme se tady u přestavce bavili o tom SASu nebo o tom CSSku, tak ten SAS má taky jakoby dvě syntaxe a jedna dovoluje vyházet středníky a vyházet složené závorky a takhle. A mně to připadalo nepřirozené. Já jsem si vybral tu druhou, kde jsou jak složené závorky, tak středníky a takhle. Ale potom, co jsem si čuchnul k tomu CoffeeScriptu, tak jako začínám si pohrávat s myšlenkou, že bych se možná vykašlal i v tom SASu tady na tyhle ty věci, protože přijde mi to zbytečné tam psát, čte se to stejně, jako člověk to tam buď vidí nebo nevidí a nějak to napíše. Myslím, že problém je s tom, že formát toho textu má význam. Ano. A to je největší novum tady těchto těch. To je, ale já jsem, jako já říkám. To má nějaký editor jako speciální, jakože... Tabulátor má význam prostě. Jako jasně, ale jakože v čem to, ty to píšeš ve Vičku, že jo? Ale, no. Ale jako, že jo, třeba pro PHPko v podstatě není pořádný editor. A, ale jako, no, jak mají vývojové prostředí, ten Visual Studio a tak, jo, je proto nějaké takové vyloženě vývojové? Jsou nějaký třeba Pichar, jestli ten PHP Store, tak vlastně ty na firma dělá Pichar, jsou nějaký různý IDčka, ale ono potom to jako záleží hodně na tom, co člověk používá, jo, že, o, jako jasný, jo, že ta škála to použití je velká, a když třeba dělám weby, tak potřebuji mít od toho editoru nějaký, nebo toho IDčka nějaký schopnosti jiný, než třeba když tam dělají ty vědci, že třeba ty věci dělají v tom iPython třeba hodně, jo, že tam to prostě interaktivně píšou a hned si to jako zobrazují, co to dělá. A já není nahoru ten Pichar náhodou taky JetBrains? Je, no. No. Ale jako jsou prostě specializované editory na Python, který prostě mají různý návrhy. Který Visual Studio od Microsoftu má nějakou podporu pro ten Python. A ten webový server, to je co? To je jako nějaký zvláštní server, nebo jako, jak rozumíš, třeba pro PHP máš Apache, nebo ten Nginx, nebo? Jo, to taky, vlastně, my třeba valíme za Nginx, je tam hlavně jednoduchoučky, to je nějaký lokální vývoj, to není jako produkční. Ale to je na Nginxu, jako klasická produkční konfigurace je, že máš Nginx nebo Apache, to je prostě ten vystavené ven. Za ním je UVSGI, nebo taky ten zelený se jmenuje jak, G-Unicorn je a ještě spousta nějakých dalších projektů, ve kterých ty spustíš tu svoji apku a to je to rozhraní mezi Nginxem, Apachem a tím tvým kódem. To je prostě něco, přes co chodí, prostě se tam řeší nějaké ty síťové věci, nějaká ta komunikace, ale ty prostě píšeš kód v Pythonu podle nějaké konvence,
propojíš to prostě s webovým serverem přes nějakou kostičku, kterou si zvolíš, která je pro tebe zrovna jako ta optimální. My používáme UVSGI no, třeba. Ale jako jsou i přímo web servery v Pythonu, že tím, že ten Python vlastně má ty cestový knihovny, tak on prostě dostane se třeba na sockety a tak a není problém jako implementovat web server v Pythonu. Vlastně, že pak když jsou třeba nějaké asynchronní věci, nějaký Twisted a Tornado a tak nějaký web servery, který vlastně stejně jako třeba ten Node.js, mm-hmm. že Facebook, když třeba implementoval nejdřív toho, ten jejich chat, tak myslím, že udělali to Tornado, nějaký web server, který asi funguje asynchronně, jako třeba to Node.js a tak, takže ono, v tom Pythonu tam jako těch možností je víc, ale prostě velíme jeden s tím způsobem, že ten web server máme ten Nginx a zatím máme tu naši appku, ale můžou být prostě web servery čistě Pythonovský a výkonný, takže... No ale odpověď na ten původní dotaz je jako na výuku, že jo. Já se za tím nic neskazím. No minimálně fakt jako, to je prostě, ono to je, ono to je hrozně pohodlné v tom dělat, myslím, mi to přijde. A fakt, když přišel, jestli tebe třeba zajímá hodně ten frontendový vývoj, tak my jsme zase jako nějak historicky, jsem psal nějaký JavaScriptový kód, kdysi dávno jsem třeba já dělal nějaký kód a tam ještě dřív byly prostě fakt potíže s tím, že to fungovalo jenom v Netscapeu nebo jenom ve Firefoxu nebo někde. To už teď mi naštěstí jako celkem, ta hranice se celkem srovnala, že JavaScriptový kód funguje skoro všude stejně, nemusí s tím nic moc dělat, ale přesto prostě jsem se dostal nějakou oklikou k CaffeeScriptu, nevím, jestli jsi ho viděl, a on je právě že hodně podobný takovým tomu Ruby nebo Pythonu, takovým těm prostě skriptovacím jazykům, a on to je prostě čitelnější, no, tam fakt, když vezmeš jakoby kód, který dělá to samé a je na tolik místa, tak v tom CaffeeScriptu je na tolik místa. Jako mohlo bys to dát ještě na tolik, jako kdybys tam prasil a psal do jednoho řádku nějaké jako dlouhé konstrukty, ale prostě obecně platí, že když se z toho kódu ztratí všechny takové ty serepetičky, které tam prostě ty stejně vnímáš právě formou třeba toho odsazení nebo tak, nebo že víš, že s podmínkama většinou nějakou podmínku a když neklapne, tak má nějaký else blok, tak když to prostě začneš vnímat, že to tam je a chybí tam ty středníky a ty takové ty závorky, ty kudrnaté, tak je to prostě všechno najednou čitelnější a ten CaffeeScript je hrozně moc podobný jako tomu CaffeeScriptu nebo Ruby. Pythonu. Promiň, Pythonu nebo Ruby. Je to takové prostě čitelnější, no, tak jako chce to zkusit, no. Nemusí ti to vyhovovat, jako zase o PHP máš spoustu třeba zdrojů, spoustu jako lidí ti poradí a tak. Ale to v Pythonu taky. V Pythonu taky, jako, ale jich míň, jako, to zase jako ruku na srdce, to víme no, sami, jako, že prostě PHPkařů vždycky bude jako pořád víc než Pythonistů, to tak prostě je. Ale je to o tom, že prostě musíš si to sám zkusit, aby si zjistil, co ti jako vyhovuje a uvidíš sám, no. Jsou nějaké hostingy, jako pro PHPko máš prostě stavný hostingy? Pro PHPko máš všechno, že? Pro PHPko prostě rozhodneš to. No, ale pro Python. Pro Python je taky hromada, no. Ne, hromada jich není, Honzo. Tak je jich dost. Já jsem to řešil třeba tak v Čechách svého času byly dva, třeba, nebo tři. No teď už je určitě víc, jakože, ale tím, že teď není problém mít virtual private server nebo nic takového, tak to musíš se o to starat. No já mám musíš se o to starat, ale jako mám virtuální privátní server, ten je za 100 měsíčně nebo tak nějak a můžu tam mít co chci. No případně prostě zahraniční hostingy, že? Nebo no, jako... Ale to zase je takový blog, pro ty začátečníky jako věc, jako ty je stejně jako státní sféru, jako pokud máš někde vůbec číslo platební karty, tak ty to pro tebe nedostupné, prostě jako dostat se ven z Čech, jako prostě pro určitou sortu nějakých lidí nebo firem nebo nějakých institucí je prostě problém. Jo. S tím PHPkem fakt jako Honzo, to je furt jako mnohem lepší situace. Jako. Ale je to, ale jako, že jo, i PHPko se vyvíjí, jako uvidíme třeba, kde bude PHPko za 5 let, jako jestli tady bude, já myslím, že asi jo, jako, jsou tam nějaké tendence, já jsem třeba teďkom kopíroval nějaký kód tady do té přednášky z její webu, já jsem byl překvapený, tyjo, tam normálně ta dokumentace, ta vypadá parádně už teďkom. Je pěkná. Já jsem úplně hleděl. No, tak asi a to se změnilo teďkom někdy? Tak půl roku možná. No, já jsem tam byl strašně dávno, ale jsem úplně, jsem říkal, tyjo, to je jako mnohem třeba lepší, než
je třeba Python, jako víš, jakože mi přišlo, že to taková jako přehlednější, jako taková moderní, fakt jako si na tom tady záleží, takže PHPko tady bude, PHPko tady bude dlouho, jako, ale jako záleží, no, zase třeba se, nevím, jestli to je pravda, ale zase třeba jakoby průměrná cena PHPkáře je nějaká jiná než průměrná cena třeba Pythonisty, takže třeba cena těch lidí, když jsou jakoby vzácnější, tak je vyšší na tom trhu, takže třeba teoreticky bys měl jako se potom dostat k šeftům, které budou prostě pro tebe zajímavější, ale musíš se prostě dostat na ten level, že jsi schopný v tom dělat. To je problém být úzký specialista nebo No, jasně, to je prostě furt. Na to není univerzální odpověď, to chce prostě zkusit. Lidi jako nedostatek ve všech jazycích a většinou ti specialisti prostě se chytnou líp, že jako dřív, když jsem dělal weby před x lety, tak jsem jim musel mět všecko. Jo, prostě od toho backendu až po ten JavaScript a frontend a ještě jsem musel mít ze Photoshopu, si to znám řezat a všecko. Ale dneska prostě jsem specialista, dělám jenom v Pythonu. Pokud teda nemusím jako hrabat na ten JavaScript nebo tak, ale prostě můžu být klidně specialista v Pythonu a v pohodě se v tom jako uživit a s tím, že prostě furt jako je nedostatek lidí třeba v tom Pythonu a i u nás, i v zahraničí. A tím, že vlastně ten třeba internet prostě boří ty bariéry, tak spousta jako kluků tady z Česka pracuje třeba v tom Pythonu pro zahraniční firmy za úplně jiný peníze, než my tady. A je to té, zase o té specializaci, že jsou prostě specialisti a mluví v tom jako dobře, no, že? Martane, pak je to riziko, já třeba mám spoustu, asi 4 lidi, co jsou výborní v Informixu. Ta technologie je pro mě naprosto mrtvá, archaická, oni mají prostě národní společnosti, krmí živí a oni mají budoucnost další 15 let.